říkáte na dosavadní průběh zápasu? No tak z počátku to vypadalo, když Hronov nemohl dát dokoupit celou sestavu, protože jsou hráči nemocný, tak jsem si myslel, že nás bude Jaromír časně přehrávat a jsem mile překvapený, některý góly jsme mohli dát. Samozřejmě asi Jaromír potom se prosadí tím, že má větší kádr a Hronovu dojdou fyzické síly, ale zatím jsem spokojený. Vy jste z vašeho pohledu zhodnotil zápas? Já bych zhodnotil spíš celou sezónu. Jako dnešní zápas byl takový vyvrcholení té celoroční práce, která byla v tomhle klubu. Myslím si, že dneska kluci odvezli dobrý výkon, protože vlastně hráli někde 10 lidí, v podstatě se dá říct, takže bude hráli důstojnou roli a myslím si, že zápas se i divákům líbil. Tím bych jim chtěl poděkovat za jejich přízeň a super fandění celý rok. A jak jsem už říkal předtím, my jsme tuhle sezonu pojali jako vlastně nováček v soutěži a chtěli jsme stabilizovat kádr a udržet se v soutěži pro příští sezonu, což se nám v podstatě povedlo a tohle to všechno je ten bonus navíc a myslím si, že diváci byli spokojení a samozřejmě je to zásluha trenéra, který nás dotáhl takhle nahoru. To je asi tak všechno.